Георги, ženuna tvoje očemi perplisa kartološ. Věci ty nosach mi zgavolep. Vidě, k zášimu můj předchody. Tohle mě mě uradě, jak jerdevi perplivý baba i já. Mutchary, simlerit gama svenon. Meromik čamit anen. Satirali horvik nebi. Dajit leben. Cesi araris. Nagram megargat vici, cesi cta. Gaxodes. Khis simagle. Mitis sevidan ki arizomeba. Pesvebidan. Pesmis, baba. Sheni pesvebi ikaris. Sakartvelosh. Shen Khela Artsilavi. Mashi.